všichni, tady bude Cili. A Probuzka 73. A napadlo nás, že bychom udělali novou sérii videí, kde budeme dělat Brugem příběhy. Protože se vám všechny naše vánoční příběhy hodně líbily. A nás ty Brugem příběhy hodně baví, takže užijte si první díl. A pokud byste chtěli pokračování, tak ho najdete na Lucky kanále, které máte v popisku videa. Užijte si video! Na co to koukáš? Je, ahoj Nino. No, já teďka hraju tady delfínky, víš? To je má nejoblíbenější hra. Aha, my doma nemáme počítač. To jsem nevěděla, že nikdo nemá počítač. Tak si pojď zahrát. Omg, ok. Wow, to je mega zábava. Já vím, no, já to hraju furt. Pojď se kouknout, já jsem si teďka vystavila nový světýlka tady, vidíš? Je, to je hodně hezký. Že jo, mi se to hrozně líbí. A ty jsou tak krásný. Až budu velká, chci mít taky takový barák. Určitě si nějaký koupím. A ty takový nemáš? Vlastně, já jsem nikdy u vás doma nebyla. Nemůžu se tam jít podívat někdy? Asi radši ne. Tak to nevadí, tenhle nám bohatě postačí. Koukej, co nám teďka dávají v televizi. To je můj nejoblíbenější. Vidíš prasátko Pepa? To je teda Leáro. No že jo, mám hrozně ráda tyhle postele. Jo, tati, já jsem se tě na něco chtěla zeptat. Ano? Je Nina chudá? To se neříká. No víš, ona mě nikdy nechce zvát do pokoje svého a ona mě hrozně obdivuje barák, že prý takovej vůbec nemá a nemá ani počítač. Je Nina chudá? Podle toho, jak to bereš. A my jsme bohatý, tati? Jo. Tak to jo, tak to jsem ráda, ale je milý to Niny. Lily? Ano? Těší se, až budem chodit do školy. Do tamtý? Jo. Jo, já jsem fakt mega těším, ale musíme si něco slíbit, že i když tam budou nový holky, takže budeme kamarádky, jo? Jo, navždy. Jo, kamarádky do smrti. Slibuješ? Jo, slibuju. Jej. 5 years later. Nino? No? Pamatuješ, jak jsme tady před 5 lety stáli a bavili se, že se těšíme do školy? Jo, to si pamatuju. Tak tohle je náš první den, až yeah. Jo, jdeme na to. Já doufám, že budeme tam oblíbený. Snad já jo. Doufám. Ach jo, oni nám matiku dali do jiný třídy. To nevadí, budeme se aspoň vídat o přestávkách. Jo, tak dobře. Tak si užij tu svoji matiku. A sejdeme se na obědě, jo? Jo, tak ahoj. Oh my god, I'm Donald Blank. Prosím, ahoj, já jsem Lily. A co to jsou lajky? Ty neznáš TikTok? Co to je TikTok? Ne, neznám. A ty jak se jmenuješ? Jo, Jasmini Verča. Veronika? Jo, ale tak mi říkáme Veronka. Jo, dobře. Jo, máš fakt dobrý styl. Nechci se mnou nějak natáčet videjko? Tak jo, já jsem nikdy nenatáčela. Víš, já ještě nemám mobil. Víš, my jsme takový trošku bohatší a mě táta plánuje rozvrh a mě zakázal mobil. Asi do 16 let, víš, teď mě mi 14. Ježíš, tak to je strašný. Jo, ale mě to nevadí, tak já s tebou nikdy natočím, jo? OK. A by the way, líbí se mi tvoje vlasy. Jo, jo, vím, jsou krásný. Dobrý den. Dobrý den. Já bych si dal oběd, prosím. Tak jo, tak co byste si dala? Co tady máte? Peníze mě netrápí. Tak můžu dávat nejlepší menu. Jo, tak nejlepší, klidně. Hambáče a hranolky. Jo, tak jo, děkuju. Jej, čau. Ahoj. Kde máš oběd? Já nemám hlad. Ty budeš mít jenom jabko? Jo, já doma budu mít oběd. Jo, tak dobře. A fakt nemáš hlad? Ne vůbec. Jo, tak dobře. A jaký to bylo na té matice? Jo, dobrý. Našla jsem se tam nějakou kamarádku, ale nevím, všichni jsou takový načančaný. Jo, nějaká holka, myslím, že je Verča. No, ona mě pozvala dělat video, asi s ním budu, jako nikdy. Já nemám mobil, no, a chtěla bych si ho vyzkoušet. Aha, a proč nemáš mobil? Ty snad mobil máš? No, já ho nemám, protože mi to táta nedovolí. Jo, to mě taky ne, víš, proto ho nemám. A fakt nejsi třeba burger? Asi ne. Jo, tak dobře. Já asi budu muset cvičit na umění, víš, hodinu. Jo. Ty máš tělocvik, viď? Ano. To je škoda, že nemáme stejný rozvrh. Ale to nevadí, tak třeba po škole, jo?
Tak čau. Ahoj. Taroušku, viděla jsi to moje nové video? Já od tebe ještě nemám like. Ahoj Verčo. Čau. Taroušku, já už jsem sorry. To jsme tady jenom dvě? Na tý výtvarce? No, nikdo si výtvarku moc nevybrá, ale není tady moc učitelů na výtvarku a dneska tady žádný není, takže můžeme si dělat, co chceme. Jo, já mám fakt ráda malování, víš? Nechceš radši dělat video? Tak klidně můžem. Tak co třeba udělat od Charlie D'Amelio? Čeho? Charlie D'Amelio? No, koukej tady, vidíš? No, jako zajímavý, no. Tak asi můžeme. OK, or prokoupaně. Jo, dobře. Hi. To je zajímavý, jak dlouho to budeme dělat. Už můžeme až koncert. Jo, OK. Oh my god, to mě fakt hodně bavilo. Jo, můžu to vydat, tak je to vydat, počkej. Jo, tak dobré. No, už je konec hodiny, ne? Tak já musím jít za mojí kamarádkou, jo? OK. Ahoj. Nino, čau. Tak jdeme domů, ne? Jo, já bych šla. A teda, jaký to bylo ve škole? Jako jo, dobrý. Bavila jsem se s Carlosem. Toho neznám. Ten je asi jedinej nenačančanej. Aha, tak toho mi někdy musíš ukázat. Jo, OK, a jak jsi měla ty na výtvarce? No my jsme tam byli jenom s Verčou sami. A je docela fajn náhodou. Zkoušeli jsme udělat nějaký TikTok taneček, bylo to docela zábavný. Tak to s tebou někdy musím natočit. Jo, jasně. Ach, já tak hrozně mám ráda moji místnost, to je fakt úplně skvělý. Jdeme se kouknout na ten TikTok, víš ne, to video, co jsme natáčeli. Tady, koukej! Hi! Oh my god! Jo, že jo, to je dobrý. Mně se to docela líbilo, třeba fakt natočíme i s tebou. Tak jo. Tak já se zeptám Verči, jestli na obědě, jo? Jo, dobře. Nino? Co tady uješ, uješ? Ahoj Verčo. Give me Verinko, blav. Jo, tak Verinko, mohla bych si půjčit mobil? Ok. A co potřebuješ? Abych zavolala Nininý mámě. Kdo je jako Nina? To je moje kamarádka. Ok, tak tady máš. Jo, tak děkuji. Je to Nininá máma? Ano. Ahoj, kdo jsi? No já jsem přece Lily. Jo, ahoj Lily, co potřebuješ? Kde je Nina? Nina je doma, je jí špatně. Jo, aha, a nechtěla by přinést věci do školy? Ano, pokud bys byla tak hodná. Tak já vám to potom přinesu, jo? Dobře, tak můžete přijít na adresu Repráková 358. Jo, dobře, tak nashledanou. Nashledanou. Tak prý je Nina nemocná, nechceš se potom zastavit k ní do baráku? OK, a natočíme další TikTok. Jo, jasně, proč ne? Mělo by to být tenhle dům. Šeše Jorsta, ty si myslíš, že tady bydle ta tvoje Niva? Já nevím, já jsem u ní v životě nebyla, ale asi je to fakt její dům. To vypadá, kdyby se na to pokadil nějaký hnušák, nějaký homle. No, jako taky mi nepřijde, že ten dům vypadá nějak vábně, ale Nina není zas tak bohatá. Ever you. Tak já tady dám ty věci, jo? Dobře, ale vrát se hodně rychle a pojď natočit se mnou TikTok. Tak dobře, tak můžeme jít natáčet. OK. Přes ulici je i můj dům, nechceš tam jít natočit TikTok? Jo, OK, jdem. Jo, tak koukej, tady to je. Wow. Igodo, šokro, já mám hezčo, ale OK. Tak jdeme dolů. Wow. Pěkný, viď? Dobré, to švětělka, to mám taky doma. Jo, fakt. Oh my god, my favorite sherry, you little puppy. Jo, tak pojď, můžeme tady natočit, plem je to hodně hezký prostor. Tak počkej, co by se nám tady vybělo? Chceš nějaký taneček, nebo můžeme natočit taneček a pět takový to selfie? Jo, tak dobře, tak ten taneček. Oh my god, to je tak mega hard. Koukej na můj taneček. Sestí na mě tupě zíra po trezoru, temná díra poznám. Co to je? No trezor přece ne, od Karla Gotta to neznáš, ten můj oblíbený. Ne, já znám jenom I'm a savage, yar. Classy, douchey, ratty, yar. Počkej, to je takhle, I'm a savage,
No tak ukaž mi, co myslíš. I'm a savage, yeah. Crushy, duży, ready, yeah. Sassy, moody, nasty, yeah. Thinking, stupid, what was it? I'm a savage. No počkej, to je něco jako tohle. I'm a savage, duży, magic, catchy, liči, myči, já už si to nepamatuju, sorry. Tak to je asi pro tebe moc čočky. Tak zkusíme tohle. Co kdybychom udělali na písničku? A jaga mwa mwa a jaga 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 a fajn it's all a night. Jo, tak dobře, tak co třeba kdybychom zatancovali mwa mwa a jaga jaga. Tak to jdeme natočit. Ok. Jo, to se nám hodně povedlo. Večo. Oh my god. My máme už 50 tisíc hlednutí. Cože? Ty to nemá ani naše město. No, ale to není moc, her. Já mám normálně třeba milion už na 5 milionů. Cože? Ale když to je celá naše země skoro. No, na to se musíš fiknout. Musíš být popular. Jo, tak dobré, teda, Verčor. Ahoj, Verčor. Včera to bylo fakt dobrý s tím TikTokem. Už máme 10 milionů zhlédnutí, ale to Word, to je fakt dobrý. Chceš založit pak chat? Jo, tak jo, ale nemám mobil, tak je mám na tvém mobilu, jo? Ok, jak se můžeš jmenovat? Myslím, že dobré jméno je Liliška Uvinka Swag Girl. Jo, tak dobré. Ok. Nechceš se jít třeba sejít po škole? Jakože třeba na babty. To jsem ještě nikdy neměla, tak dobré. Ok. Tak po škole tady před školou. Jo, dobře, já jdu najít Ninu, tak ahoj. Ahoj. Nino? Ahoj, proč mluvila tak divně? Jak divně? Úplně normálně jsem mluvila, ne? No, to myslíš tím jako ahoj, Rečo! Tak to neslyším. Já myslím, že mluvím úplně normálně. A, myslím... No, to nevadí. Chceš s námi jít s Verčou po škole na bubble tea? Asi ne. Jak to? Když to bude sranda? No, mě ty kuličky, já se z toho většinou dusím. Jsem to měla třeba 20krát, ale jako, víš... No, dobře. Tak to je jedno, tak třeba příště, jo? Ok, tak čau. Ahoj. To je tak dobrý. Ahoj, Lily, nechci se sejít po škole? Sorry, ale já jdu s Verčou, takže ne. Maximálně, kdyby šla s náma. Ale jako to bych ti všechno musela zase ukazovat ty tanečka tak, takže já si jdu, tak ahoj. 5 years later. Tati, ale co to jako děláš? To vůbec není cool. Co se s tebou stalo? Tati, jako, co si o sobě myslíš reálně? Tak to už si přehnala. Dám ti lekci. Už u mě nemůžeš bydlet. Cože, tačinku, a jako, jak jako? Děláš jenom srandu, viď? No, nedělám. Už je více jak 18. Já jako, ty mi fakt odstěhuješ, to děláš srandu? No tak dobré, jako. Už to nikdy nechci vidět. Okay, jako, nemusíš být tak naštvaný, jo? Ach, co teď budu dělat?